Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. V dnešním videjku se podíváme, co se dalo v roce 2023 získat ze zimního nebo z vánočního eventu. No a zakončíme to tokenovou nakupovačkou. Klasická nakupovačka bude taky, ale chci ji dát do videjka zvlášť, ať z toho není takový maglajs. Tohle bude takový spíš přehled toho, co se dalo získat plněním eventu. Jako první setík, na který se podíváme, je Yeti Hunter set, který se dal získat vlastně z letošní novinky za Winter Magic. Tak, setík je westernový, je topový, takže s ním můžete v pohodě jezdit na šampionáty. Za mě ty kalhoty nejsou ošklivý, líbí se mi tam ty vločky dole, ale já, jak už víte, nejsem fanouškem širokých kalhot. Co se týče sladění barevnosti, tak to se mi líbí. To je taková hezká zelenohnědá. Ta zelená je fakt strašně pěkná, tu mám ráda, ta se mi líbí. A dečka, takový beránek, takový prostě teplý zimní westernový setík. Na druhý setík, na který se podíváme, se musím relognout na jeden z vedlejších účtů, protože se podíváme na setík, který byl pod vánočním stromečkem a rovnou si dárečky porozbalujeme, ať vidíte, co všechno se dalo pod stromečkem získat. Tak, vrhneme se na rozbalování balíčků pod stromečkem a vezmeme to zase po pořadě. Já tady takhle otevřu ještě k tomu inventář. Tak, v balíčku číslo 1 máme čapku, setík si potom prohlídneme. Tak, tady máme 100 zkušeností pro jezdce, jídlo. Tady máme zkušenosti pro koníka, celkem 500. 2000 šilingů, tady máme svetřík, tady máme Winter Magic, což je vlastně ta novinka, o které už jsem mluvila. Tady máme Winter Tokeny, tady máme kaťata, v 10 máme rukavice, v 11 je 500 zkušeností pro koníka, ve 12 je 100 zkušeností pro jezdce, máme level, juhu. Ve 13 jsou bodky, ve 14 tady máme nějaké sladkosti, v 15 zase 2000 šilingů, v 16 máme uzdečku pro koníka, pak tady máme dečku, zase Winter Tokeny, zase jídlo, tady máme kamašky pro koníka, další Winter Magic, 200 zkušeností pro koníka, 100 zkušeností pro jezdce, tady máme sedlo. Tady tentokrát nebyly starcoiny, ale petík. Starcoiny byly v kódu zvlášť, který jsem vám dávala do komunity. A pokud nezapomenu, dávám ho i do popisku videa. Tak, tady máme další 2000 šilingů. Tady máme taštičku. Tady máme další 2000 šilingů, ve 29 jsou zase Winter Tokeny, pak tady máme, ve 30 máme naušničky a v 31 máme ohňostroj. No a tak to vypadá setík, který byl pod vánočním stromečkem. Barevně zase fajn, nemám co vytknout, ty kaťata se mi k tomu zase nehodí, ale tak to je jedno, já si k tomu hodím nějaký svoje. Petík vypadá takto. Vůbec nechápu, jak se tak jako zvětšil z té taštičky, ale OK. No a my se přesuneme zpátky na můj účet.
No a poslední setík je za Winter Tokeny, takže jdeme se přesunout do vesničky s tímto účtem a jdeme si udělat tokenovou nakupovačku. Tak, jsme tady a jdeme to rozfofrovat. Jako první si nakoupíme ten aktuální setík letošní, protože já jsem tam loni nechala nějaký jako věcičky. Takže ty si koupíme jako poslední a začneme tím nejnovějším setíkem, protože to nás teďkon v tuto chvíli zajímá jako první. Jo, a jak tak koukám, tak v inventáři to máme lehce bez textur, velmi zvláštní. Tak, máme tady první setík za Winter Tokeny, barevně je úplně božský, hrozně se mi líbí ta pletenádečka, miluju to. A co se týče těch barviček, jo, barevná kombinace je za mě OK, já jsem ráda, že Star Stable už nedělá takový ty příšerný barevný kombinace, jakožto růžová s fialovou nebo fialová s zelenou. Je to takový, že si to obleče už i jako takový ten starší hráč. Setík, co se týče stylu, je hodně zvláštní, protože výbava na koně je westernová, ale nemám k tomu klobouk, takže to není pro mě, já nevím, prostě na toho jezdce já vidím Anglii. Ale to je asi jedno. No, to je asi to je jedno. Já to stejně většinou ty sety nenosím jako sladěný, jak k sobě patří a různě si to kombinuju, takže je to v podstatě jedno. Tak, máme tady druhý setík a já si teď 100% nejsem jistá, jestli to je ten loňský, nebo to je ještě jako druhý letošní, takže to bych fakt kecla, protože já jsem to tady trošku flákala, ty setíky loni, takže nevím, každopádně to skoupíme, počkat, tady si to takhle otevřu, ať vidím. Tak a ještě to tady projdeme, případně pokoupíme, pokud něco ještě bude chybět, protože já mám pocit, že ještě něco chybí. Tady tu dečku já nemám, protože je netopová, tu já nechci, takže to je v pohodě, ale ano, tady to mám všechno. To mám všechno, tady mi chybí uzdečka tato. Tu si dokoupím. Ta vím, že je loňská, že tam mi chyběla. Tady ty mašličky si koupím taky, protože tam úplně nepotřebuju staty. A tady mi chybí bandáže. A asi si klidně koupím tyhle, to je asi fuk. A určitě mi budou chybět teda ještě taštičky. A já, no, taštičky mám všechny. OK, tak v tom případě to máme vykoupeno. Jdem si prohlídnout ještě ten červený setík. Tak a je tady druhý setík za tokeny, barevnej je pěkně a i ten styl, já mám ráda tady ty svetříky tlustý, takový teploučký a dečka, no výbava na koně, to je prostě za mě, fakt jako tam je všechno v topu, tam nemám co vytknout. Kaťata jsou takový, já nevím, jestli to je textura tím sněhem, nebo jsou takový schválně, jsou takový zajímavý, ne, za mě je to v pohodě. No a to by bylo teda z dnešního videjka, kde jsme se podívali, co se dalo plněním eventu získat v roce 2023 na Vánoce. Nakupovačka ještě bude, nevím teda přesně kdy, ale bude a budou i koníci jorvičtí, takže se máte na co těšit. Já se s váma loučím, pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi zanecháte like a komentář. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám videjka, tak budu ráda, když mi podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček. Já se s váma loučím, budu se těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!